Čau Mati, já tě chci podpořit v tom, aby se snažil za vždycky makal a nikdy není pozdě, protože já jsem v půlce sezóně myslel, že skončím a půjdu pracovat do Timaku, protože jsem vůbec nechytal a teď držím tady tuto placku a vždycky, když budeš bojovat, tak dosáhneš všeho, co chceš.